Takže já zdravím u dalšího dílu z TechnicPacku. A zatím jsem si tady udělal jenom tohle z toho místo těch, protože se mi to líbí víc a tady jsem to nedodělal schválně kvůli tomu, abych vám ukázal, jak se to vytváří. Takže nejdřív si vytvoříte Iron Handsave, to se tvoří lehce. Dáte tady takhle, já nemám teď u sebe ty tyčky. Tak. Ale jinak, máte takhle tyčky tady a sem, sem, sem a sem dáte iron a vytvoříte handsave. A iron handsave můžete z toho vyrábět jenom pár věcí, takže nejdřív vyrobíme wooden plank slab. Z wooden plank slabu vytvoříme takhle, že ji předáme sem. Wooden plank slab trip. A tyhle ty, že už tady necháme jenom takhle, uděláme wooden plank pilíř. A přesně ten já dávám sem a to vypadá takhle. Tak. Jo, a myslím si, že je to snad i hezčí než to minulý. A pak se dají i lepší věci z toho, ale k tomu potřebuju pak taky i lepší ty a ty se dělají třeba z emeraldu a tak. Takže já se teď asi skočím dolů do té jeskyně, stoušale natočím pro ty dia. A uvidíme, co zvládneme dál. Pak vám ukážu taky ještě tu jejich vesničku, jak se zlepšila, co je tam novýho a tak dále. Vzal jsem si sebou nějaký dřevo, nějakou hlínu a tak dále. Prostě krumpáč, základní věci, no asi tak. Takže si dojdeme teďka tamhle z dolů. Jo, vidíte, že tady už přistavili prostě další věci, ale to si ukážeme až potom. To budou asi nějaký ohrádky zase, že tam budou něco třeba pěstovat nebo tak. Uvidíme, uvidíme. Je to docela dobrý, jak je vidět, že oni prostě makají pořád a že něco vyrábějí, když jim dodáváme ten materiál. Ježíš, já jsem si chtěl vzít to sklo a pak jim ho ještě dát. To je teďka jedno, já budu vytěžit ty dia, co jsem tam minule nechal ještě. A ježíš, jo hele, tak tohle tak rovnou vytěžím. Tady emerald. Tak tady rovnou vytěžím cína, tady rovnou to železo. Tak, a teďka si skočíme dolů, to si ještě pamatuju, kudy tam vedla cesta a to bylo tudy. Tudy? Jo, tudy. Ono je tam víc cest, tak ale já zvolím tuhle a tudy. Tak a teďkon. Wow! Jsem trochu blbě. Jo. Tamhle vidíte dalšího toho obrněnýho, jo. A zdá se mi, že se na mě jeden naštval zrovna. Ne! No, moc jsem to u sebe neměl, ovšem já se tam vrátím. Tak jak vidíte, tak ty jeskyně jsou prostě docela nebezpečný, ale já už vím, co uděláme. Já se tam teda dojdu zpátky, protože já potřebuju ten krumpáč, vemu si ty věci. Teď už to mám označený i ten deed point. A vydáme se tamhle do toho dungeonu. Ale ty dia teda chci, hej. Já si pro ně prostě dojdu. Prostě nějak přemůžu a dojdu si pro ně, když jsou to jenom kostlivcí a tak dále. No tak ono to zase tak jednoduchý, teda zas tak obtížný být nemusí. Čekat, hele, tenhle stane tady takhle blbě. Tak. Ty var. Zase je tady. Tam slyším creepera, jak tam umírá. Tamhle je i zlato, ty, ale tamhle je zase vrkodlak ještě, ale to tady není pro mě. Tak, ježiš, ještě tenhle. Tak, rozbil jsem mu to a dostal jsem zlatý ingot. Tady mám tedy já. Tak, teď je vytěžím. A mám tři dia. Teď nesmím umřít akorát. A nevzal jsem si torče. Já jsem ale hloupej. Tak jo, takže když plánuju stejně už jít tam, tak to si vemu jenom ty nejdůležitější věci. Ježíš, ne. Tenhle byl nějaký ten. Obtížnější, jak na mě skákal, viděli jste to. A zdálo se mi, že mi tam láva pálí věci. Ty ve, jestli mi spálila ty diamanty. Tak mi to bude vadit. No ale oni už jsou snad i ozbrojený. Ne, nejsou. Dobrý, tak cestu už znám.
Koukám, že cestu tam asi budu znát už dobře, ale cestu zpátky pak nenajdu. Že umírám pořád, tam ty deadpointy pak odstraním. Tam už by nemělo být moc mobů, spíš žádný, kromě toho Endermana, který mě teda pěkně štve. A jestli mi kvůli tomu blbýmu Endermanovi. Ježiš, teď je tu ještě tenhle ten. To je další obrněnej, který má ještě meč a tyhle ty fakt nesnáš. Ještě mi teďka dozad přijde creeper. Dělej zas. Tamhle bych si potřeboval době jenom proto. Ty dia mi to spálilo. Aspoň já je teda tady nikdy nevidím. Spal se. Tyjo, i emeraldový meč, ten krumpáč mi to spálilo. Tamhle ten další. Ne, ale ten mi to nespálilo, ale. Teď už nesmím umřít. No, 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 on mě zabije, on mě zabije, on mě zabije. Tak jo. Vím, že já se nevyhýruju, protože já nemám plný ty. Železo. Takže já je trochu zkusím oblafnout. Hele. Hele, safír. Lacín. Ale další safír. A další safír. Další cín. Ty jo, ale další emerald. Teda rubín. No, šťastná náhoda. Hlavně, že tu nic nevidím. A zase mi to něco spálilo. Ty vado. No nic, já budu v klidu, tohle se prostě stává. A k let's play to patří. Kurva, ale mě to štve. Proč pořád ty kostlivci tam jsou? Plno kostlivců, nezabije mě nikdy zombík, nikdy nic jiného než skeleton. Ještě teď, jak to přidává ty další skeletony, fakt hrůza. Tím mi spálilo další věci. Jestli jsem přišel o ty safíry a tohle, to, co jsem si tam natěžil. Já tam prostě vyvraždím všech. Dva emeraldy. A kde mám safíry? Nikde. Samozřejmě. Co bych mohl čekat jinýho, než že by mi je to spálila ta láva. Odkud na mě stříl? To je ten teplo už tady, jo. Ty vado, já tu lávu zacpu. Hej, ale tak tohle to mě jako fakt štvá. Ta láva mi prostě nebere nic jiného než ty hlavní věci, ona mi veme dia, teď on mi vzala asi 6 nebo 8 safírů. No nic, prostě to patří ke hře. Teď mě zabiju ještě jednou. Tak, já už vidím, jak na mě stejně něco skočí a zabije mě to, takže zatím nejsem v klidu. Ach jo, měl bych si pořídit brnění. Ty já doma mám tolik ironu a brnění si neudělám. No já si ho udělám. Teď už je to prostě jistý, že teď jak tam přijdu, tak si udělám brnění. A vydám se do toho dungeonu, protože už chci nějaký lepší věci. Doufám, že tam teda něco bude, měly by tam být nějaký speciální věci. Dej se teda jako po další železo, protože ho budu pak potřebovat k tomu.
brnění, aby mi zbyly ještě nějaký další, samozřejmě, já jsem to přešel určitě. Nebudu úplně blbý, já už se v tom nevyznám, jak jsem říkal. Sem trefím zpátky, ne, tudy fakt teda ne. Ježíš, ale tam já mám jít tudy, ne. Jo, já mám jít tudy. Jo, já mám jít tudy. Venku je tma, takže jako super, že jo. Mě zabiju ještě teďka při východu ven, ale já vím, co udělám. Off, off, off. Tři smrti za sebou, tak koukám, že mi to fakt ze začátku jde. Takhle bych to čekal třeba v Three Terrors, který točíme. Ale tady jako... Počkat, teď asi na mě nic neskočí. Jo, ale to teďka se rovnou můžete kouknout na ten baráček, on vám tam asi překáží ten. Nápis home, ale jinak se můžete tak nějak trochu kouknout na ten baráček. Tady už vyrost další tenhle, ten blbej strom, jo. Pak zkusíme jeden zničit, ale myslím, že z nich stejně nic dobrýho nepadá. Doma nemám ani skoro žádný jídlo, nebo možná žádný. Takže nevím ani jak se... Zvětším to, prostě budu muset si... Tady mám bony, takže si z toho udělám bone meal a vypěstuju si ze seedu tu. Že už budu potřebovat prostě víty a něco na jídlo, takže si udělám chleba a jde za mnou creeper. No, ten co nevleze, je to střela. Ten baráček už jste teda trochu viděli, takže já jsem tam upíc to další železo. Sem naházím ty věci všechny. A vemu si tady odset pak jenom ty důležitý, teda důležitý spíš ty, co budu potřebovat. Tady z těch bych mohl udělat i nějaký vchod pěkný. No, tady mám tohle 100, ty varo, to není dobrý. 24 potřebuji na celý brnění. Takže to mi jich zbyde fakticky málo. 7. A ještě jsem si udělal dvakrát helmu. Takže mi to zbyde ještě méně, než bych chtěl. Nezbyde mi nic. Zbydou mi jenom tyhle 3, co mám tady. No, ale... Ale, tady mám rubíny. A dřevo. Takže si s tou udělám meč. S tím mečem se na ně vydám. Ale nevím, co tam bude, takže si mu radši... Ne, nevím, kdyby tam něco bylo, jak se vám když tak vrátím. Vemu si bloky, kterýma se tam přepravím. Jo, krumpáč si vemu teda, protože tam třeba se budu muset probíjet něčím, já ještě nevím úplně, já jsem v žádném dungeonu ještě nebyl. Tady samozřejmě tohle, ale mám jídlo pořád. Tamhle vidíte ogra, s tím se fakt nechci to. Setka teďka v boji. Čekat, já se můžu vlastně kouknout. Na mapu. Ne. Prdlajs, tak. Čím se dávala mapa? Jo, tady. Mohl jsem to i přibližovat, jo. Už nevím, čím se to oddalovalo, ale tak to je jedno. Tak. Jo, ještě Technic Pack přidává, že já můžu najít melouny, který dostou normálně venku. Hele, já tudy projdu. Nevím, jestli to mám brát jako dobrou věc nebo špatnou. A mně se takhle docela líbí. To není špatný. Tak co, Endermane, doufám, že teďka najednou neodbočíš levou nahoru a nekoukneš se na mě. Ty jo, já vůbec nevidím žádný zvířata, tak já si možná zvětším spawn. Nevím, jestli to vůbec, jak to funguje ani tak, wolfů, ne, zombíků, ne, spiderů, ne, ender, ne. Pigu, piggy, veš, chicken, veš. A to tady nechám, despawn vanilla mobs. Yes, despawnou se. A tohle se nám zase zpátky, no. Ještě back a teď už můžu dát escape, tak, ale potřebuji najít nějaký ty zvířata, abych se nažral. Jo, ještě jsem jim chtěl dát to sklo vlastně. Těm vesničanům. Kým... Hodám tak tolik. A nějaký kobl.
že ho potřebuji asi 600 nebo prostě hromadu. Já mám 3 životy, já nevím, na kolik mě zabije skeleton. On umře. Tak. Umři. Ne, ne, střílí po mně. Jo, už umřel. Ty varo, já ani nevím, jak dlouho natáčím, ještě jsem nenahrál ani to minulý video, to jsem před chvílí renderoval, já čekám, než se mi to dorendruje, abych vám mohl natočit další. Cípni, tak díky za truhlu. Za expy. Tam máme kravičku. Jednu z mála vanila mobů, který by mi mohl dropnout nějaký žrádlo, abych se konečně mohl najíst. Jo, 3, super, díky, krávo. Vidíte tady trochu ten dům, jo, on nevypadá nějak světoborně, spíš jako nějaká radnice, ale tak. Co, to jsem v plánu teda 100% neměl, že jo. Hele, já mám vlastně to brnění. Jo, můžu si vytvořit, nemůžu si vytvořit, protože prostě nemůžu. Jsem si chtěl upíct to maso a já nemám ani prostě nemám hodně věcí. Teďka na hlavní budovu hledám. Už jsem jí tu viděl někdy, ne? Nebyla to tamhle? Nebo tahle? Nebo tamhle ta? Ne, ale mají tu moby a vím, že to, že ta hlavní budova nemá dveře. Že je prostě volně otevřena. Teď by tu těch zvířat mělo být víc, ne míň. Tak, 5. Tady sázíte jenom stromy, já chci něco k jídlu, vám to budu krást. Pojď sem kachno. Trochu masa si dám teda neupečenýho. Ty asi jsi člověk, že jo? Já ty jsi člověk. A ne v obchodu ještě, asi že ne. Ne, ty těžíš, jo? Koukám, jak těžíš. No ty teda těžíš, ty jo. Takhle jsem teda už dlouho někoho neviděl těžit. Co děláš ty? Resting. To je dobrá. Jasně, ty taky se mnou neobchoduješ. Ty, jak kde byla ta hlavní budova? Já jim chci dát ty věci. Co je tohle? Zase to vypadá jako barák v baráku. Jo tak! Hej, tak to je hodně hustý. Oni přistavili k tomu malému baráčku, co tady byl. Další. Hodně, hodně hustý je to. To se mi teda líbí, že by hlavní budovu takhle vystavili. Ne. To jsou importy nebo co. To je ale pěkný, takže teďkon si jakoby ukazujeme tu vesničku. A tady! Čau obchodnice, pojďte mě obsloužit. Tady máte to sklo, co potřebujete. Glass 5 jste potřebovali, to už máte. Takže vám teďkon prodám nějaký šutry. Tamhle to vidíte, počkej, dělej, aktualizuj se. 30. Tak, a mají to. Nemůžu od vás koupit nějaký jídlo? Out of stock. Iron ingotu 18, na to zapomeňte, já už nemám žádný. Ale už máte cobblestone and glass, ještě ty iron ingoty a můžete stavět dál. Vás tu je, kolik vás je, těch prodavačů. Počkej, jeden tu prodával toto. Ty... Cider. Cider. Jo, hele, Ulfric už běží, že to... Ulfric už běží, že mě obslouží. Ty uhni! Tak mě obslouží. Počkat, dá se to žrát? Nedá se to žrát, tak co s tím mám dělat, že jsem to od něj koup. Ale zdá se mi, že je mi to úplně k ničem. Tak dělaj. Franku. Ty jsi blbec. Fakt. Ti budu muset udělat díru do baránku. Hele, už se hnu. Teď mi uhni. Uhni. Na dveře nemířím. Ne.
Ten vůl. Tak. Můžu sázet, co to můžu dělat. Já už vím, co udělám, já pokácím nějaký stromy. No. A nevím, jak to, tady bych mohl najít nějakou jeskyňku a tam třeba dvě ty. Uhlí. Prostě malinko uhlí, abych si to mohl opíst. Ale tady myslím, že jsem nahoře nechal. Nebylo to záměrně, ale... Jak vidíte, jak teď se mi to vyplatilo. No, tři, to musí stačit. Nemají na výběr, buď to bude stačit, nebo ne. To zní rozumně. Tak jo, tamhle dojdu pokázat jedno dřevo, mi stačí. Na crafting table, pak na pec a pak tady na kuře zabít. Tak jo, teď si vytvořím tu pás. Jednu samozřejmě, dvě mi budou k ničemu. Tak, jim si to tam, upeču si to. Počkej, dá se to lepíst. Na. Až to upeču, hodím tam tohle maso, který taky upeču. Ale glass column, ty jsi asi chtěl vyrobit, že bych z nich něco udělal, ale nemůžu je vyrobit, protože k tomu potřebuju rubínovou nebo tak tu pilku. No a tu už jsem si mohl vyrobit, tak ale to nechci sousen pilíř. Snad ze všeho jdou pilíře, tyjo. No, je to fakt hodně co to, co udělat. Tak jo, najím se konečně. Tak, dokonce budu mít něco i do zásoby. Tady bych si mohl něco nechat, ne? Třeba tohle. No, protože do té vesničky se budu určitě vracet, takže dnes to by mi neměli zrušit. Tak. Ještě si s ním teda jedno to maso. Tak. Pec si sebou vemu i s tím uhlím a ten crafting table si sebou vemu taky. Nevím, čeho mi to zatím bude, ale uvidíme. A jdeme na výpravu do dungeonu. Řekl bych, že na to nejsem ještě pořád dostatečně vyrob... No ale zkusím nějaký porazit tohle. Jo, nějaký jabko. Nebo co to je? Ježiši, teď to skáče pořád. Vidíte, v tom něco je? Ne, už tady mi pustilo další. Ty prťové. Jo, porazil jsem ho. A něco mi z toho spadlo. Super, to se pak určitě někdy hodí. Tohle myslím, že už jsem někde viděl. Tam mám pak když tak tamhle ještě jeden tenhle strom a tam je taky jeden. Rybiška. Tu když zabiju, tak z ní budu mít jednu rybišku. Tak s týhle jsem neměl jednu rybišku, to se, tohle je docela divný. Buď je to žralok, anebo je to delfín, oba dva jsou nebezpečný. Žraloka jsem ještě neviděl, ale delfíni jsou fakt hodně silný, ty po vás jdou úplně hlavové. Jo, je to žralok. Ten doufám na hladinu nemůže. Ježiši. Ale už jde po mně. Dobrý, nemůže na hladinu. Jsou to svině, jo, vidíte, šli po mně hnedka oba. Já už jsem se tam chtěl kouknout, takže jsem šel jenom takhle tady nahoru. Tady na ten kopeček jsem vylez a koukl jsem se dovnitř, ale nic moc jsem tam neviděl. Takže se tam teď koukneme dovnitř úplně.
Jo, tady byl chytře umístěný blot, hop. Tak, už jsem tam skoro. Jak to slyšíte možná, nevím jak slyšíte teďka mě, možná mě budete slyšet málo, ale ve větších vejškách tak je slyšet takovej vzduch. Protože tady hodně fouká ve větších vejškách, takže tu slyšíte to mlácení a tak. Takže se tam dostaneme. Tamhle vidím nějaký ty mříže. Tamhle spawner. Takže ten ovšem ale rychle zničíme. Co to bylo? Jo, to byla želva. Truhla. Blazová. Ne. Blazy jsem tu ovšem nečekal. Ale to bylo o kousek. Jo, takže jak vidíte, tak na dungeon nemáme. Tam svítí, ne? Po tom ohni. Takže já sám dojdu akorát pro ty věci, co mi spadly na zem. Doufám, že mi je žraloci nesežrali. A tam nahoře, jak jsou ty blazové, tak by to chtělo fire, aspect a tak dále. Tam se mi mění vírvol, tam na mě čekají blazové. Jak to, že na mě čekají blazové? To se mi ještě nestalo. Hleďte, takže teďka bychom to tady mohli ukončit na tomhle tom kusu toho. Já se kouknu, kolik toho máme nahráno a budu spát. Takže jsem zpátky, máme nahráno 26 minut, takže ještě nahraju tak 4 minuty do těch 30 a budeme končit. Takže to já si seberu jenom ty věci, abyste to viděli. Což určitě vidíte taky, že poměrně. Skeleton s tím. S lokodlakem. Ale aspoň zkusím se sebrat. Utíkám. Nevím, jestli mám všechno. Nebudu to zjišťovat. Aspoň se chci dostat blíž a dál od téhle vody. Wow, tenhle mě netrefil. Střel. Teď mě trefí, já to vím. Teď mě trefí ve vodě. Máme poměrně déšť. Takže mě netrefili, super. Hele, já už vím, jak mě něco zabije. Dobrý, koukneme se, jestli máme všechno. Brnění rozhodně všechno nemáme. Přišli jsme o helmu, kterou máme doma ještě jednu stejně. Je tu speed potion, takže nemáme všechno. Ale to je nepříjemné, protože je i noc. A to jsem si vybral blbej teda čas na to. A nemám ani postel. Takže jo, takže já se s vámi loučím pro dnešní díl a uvidíme se u příštího dílu, jestli se vám video líbilo, dejte like, pokud chcete, aby jsme něco zlepšili nebo vydávali díly častěji a tak, nebo jestli vůbec na nás koukají, dejte komenty, odběr a tak dále, takže se s vámi loučím a uvidíme se v příštím díle. Dar!